smysluplný rozhovory. Co je to? No, smysluplné rozhovory. No, smysluplné rozhovory jsou úplně v zásadě vznikly jako takové setkání lidí, kteří se vzájemně neznají, ale chtěli by si povídat o trošku hlubších tématech v jejich životech. Jako přeskočit takové ty klasické fráze o tom, jak se máš, co děláš, co, za práci, jak byl ve škole. Yes. A tak nějak jako povídat si o trošku, pustit ty druhé lidi víc do těch jejich vnitřních světů a zároveň se tam do nich dostat i oni, jako aby se opravdu je tak nějak poznali. Rozumím. A bez nějakých takových přetvářek, masek, který dost často máme nějak vytvořený. A tohle já jsem slyšel v jednom videu od tebe na Facebooku, takže jako by vím, ale vůbec nevím, jak to funguje. Jak ty lidi dáváš dohromady, nebo jak se, nebo se ty lidi sami dávají dohromady, jak to funguje? No, já jsem před úplně původně, když jsem začínal s tou myšlenkou, tak já už jsem fungoval na Naučme se. Na když jsi udělal kurz přesně tak, s tímhletím názvem. Tak já už jsem tam měl předtím jeden o strachu, což je moje takový srdcový téma. Uhum. A vlastně věděl jsem o tom portálu a přišlo mě, když jsem začínal s těmihle rozhovory a přemýšlel jsem, kde právě dostat ty lidi, kteří se neznají, tak kde je dostat dohromady, tak mě právě přišlo perfektní tady ten portál. A jasně. A tak vlastně jsem to vypsal tam, kde se schází taková skupina většinou otevřených lidí, kteří jsou jakoby, chtějí se vzdělávat, jsou otevření různým věcem, takže mě napadlo vypsat tam první termín na tom místě a přesto se vlastně ty lidi dali dohromady. Pak samozřejmě postupem času okolo toho roste nějaká komunita, když to se dostává do nějakého povědomí lidí, takže už se třeba k tomu dostanou i přes Facebook a tak. Ale pořád mám takový to gro, přesto Naučme se. No počkej, ale ty teda vyhlásíš to téma, smysluplné rozhovory, samo o sobě ten termín jako celkem chápu, že to bude plácání prázdní, jak se tomu říká? Slámy. Říká se to tak, plácání prázdní slámy, jo, nebo plácání do vody. A ty lidi se sejdou a co, jako co se děje, jak to dlouho trvá, jak to probíhá? No, délka trvání je docela dlouhá, většinou to je 3-4 hodiny, aby ty lidi se do toho dostali. No ale v zásadě ten koncept je naprosto jednoduchý, prostě se sejdou lidi, ze začátku si řekneme pár věc o sobě, jenom aby jsme se tak nějak vzájemně poznali, trošku se nacítili. No a potom víceméně, já jsem tenkrát vytvořil sadu nějakých kartiček, který ty lidi vlastně si losujou postupně. A vlastně oni si vylosujou kartičku, přečtou tu otázku, aby ji slyšeli všichni a pak na ní nějakým způsobem odpovídají. A vlastně to, co mě na tom pořád přijde strašně zajímavý, po těch 3 letech, co to už víceméně každý týden dělám, to setkání, tak je, že vlastně každý týden. Jo. Pěkný. Tak je, že se k té otázce třeba vyjádří potom i ostatní lidi, že to není jenom o tom člověku, který odpovídá, ale potom mu k tomu můžou říct něco ty ostatní lidi, můžou říct vlastně, jak to mají oni, nebo se ho můžou doptat na nějaké věci, které ho ohledně to dostávají. A často ta kartička funguje jako nějaký, že rozvíjí, nebo respektive jako nějaký startovač konverzace a potom se to přesune úplně na jiné téma a můžeme se o jedné otázce v uvozovkách bavit třeba hodinu. To je skvělý, to bylo. Mimochodem, máš je tady ty kartičky? Má, donesl jsem ti. A máš v hlavě nějaký ty otázky? Něco jo. Jo, že bys pak něco řekl? Mm-hmm. Jen si mi teďka připomněl úplně jako deja vu. 13. komnatu znáš, společenskou hru? Určitě to budeš znát, když se vyvěnuješ tomuhle. Něco mi to říká, myslím si, že jsem to viděl. To je vlastně společenská hra, která vypadá jako Člověče, nezlob se. Aha. Máš tam nějaký figurky a je každý políčko se to jmenuje, na který si stoupneš s tou svojí figurkou, ti dá nějakou otázku. To znamená, že to hrací pole je rozdělený, já nevím, do 6, do 7 oblastí, který každá je jednou oblastí lidského života a to každý té oblasti je knížečka. A teď ty seš prostě číslo 25, oblast láska. A máš pou knížečku, najdeš si otázku 25 a jedeš. Vlastně úplně stejný systém. Jasně. A co ty si mi připomněl teďka je, že my, když jsme takový v období dlouhý, taky když jsme to hrávali s kamarádama, tak dost často nám to fungovalo jako otvírák, kdy jsme se velmi rychle dostali z těch právě keců o počasí hnedka do hloubky. A velmi často, možná vždycky, jsme chviličku hráli a potom jsme si vlastně jenom povídali. Už byli v té hloubce a už ta konverzace jela o takových těch skutečných věcech. Což
je v mém životě, nevím jak v tvým asi ne, když se tomu věnuješ, ale v mém životě je to relativně vzácný. Mm-hmm. A proto mě to tak nadchlo, když jsem se dozvěděl, že něco takového dělá, že mm-hmm. smysl plného rozhovoru je v naší kultuře prostě míň než šafránu, mm-hmm. že je toho fakt jako málo. Mm-hmm. Takže tak, jenom jsem si vzpomněl na 13. komnatu. Jo, viděl jsem jí, kamarádka mi ukázala. Hele, chápu, že se sejde hromada lidí, kteří se neznají, svoláš to třeba přes Facebook, to si dovedu představit, nějak se to tam vysvětlí, je nás hodně, který máme hlad po skutečné konverzaci. Mm-hmm. Jak to ale dokážeš využít ve skutečných vztazích, v tvý rodině, s kolegama, v sousedské komunitě třeba, pracuješ s tím nějak, takhle jako ve svých skutečných stálých vztazích? Určitě. Jako podle mě zatím, úplně když jsem si tak nějak zpětně rekapituloval, proč jsem s tím začal, tak bylo vlastně, že mě to chybělo taky v mém životě nějaký takovýhle rozhovory, že nějaký takový jako opravdovější propojení s tím člověkem, se kterým se bavím. A nakonec jsem zjistil, že vlastně takhle, když se potká skupina lidí, kteří se neznají, a začít se s nima povídat o nějakém svém vnitřním světě, je kolikrát mnohem jednodušší, než třeba se bavit jako v rodině s přáteli, který tě znají třeba, nevím, 30 let nebo celý život. Přesně, já to vidím na kurzu, že to se sjedou cizí lidi a prostě během hodiny jsou v hloubce a po třech dnech odjíždíš a objímáš se a jsi jako nadšený a tohle jako doma nezažíváš. No. Jo. Takže já to určitě s tím se snažím pracovat a je to pro mě takový nějaká terapie zlepšování vztahu. Ale neříkám, že je to jednoduchý, prostě je to fakt změna toho vztahu, který funguje už nějakou dobu v zajetých kolejích a potom do toho házet nějaký nový věci je těžký a úplně nefunguje, že jsi nějaký, že jo, a najednou potom přijdeš a zeptáš se, jaký je smysl tvýho života nebo něco takového. Takže spíš se tam snažím vždycky. Mně to pomáhá vlastně v tom, ty smysluplný rozhovory, že já jsem to vždycky hodně taky uzavřený, všechno jsem si řešil v sobě a kolikrát jsem se styděl třeba říkat nějaké věci o sobě, které se šly trošku za ten status quo. Takže mě třeba během těch setkání, tak já se, protože já jsem tam úplně jako jeden účastník, já to nějak nemoderuju, nějak extrémně, jenom to tak prostě jakoby třeba posouvám, když je potřeba. Ale já jsem vlastně jsem jeden z těch účastníků a odpovídám si na ty otázky taky, ať už jako v hlavě, anebo na mluveným slovem. A mě tady to pomáhá si vlastně všechny ty věci, které já mám v hlavě, tak za prvý se je nějak dá dohromady, trošku si je jakoby usebrat a potom je vlastně říct nahlas někomu jinému. A to mě potom pomáhá v těch mých dalších vztazích, protože já už mám nějakou představu, pořád si to tak nějak jako ladím, co je skutečně moje, co je skutečně někoho jiného. A učím se o tom mluvit před jako cizími lidmi, což mě potom pomáhá o tom mluvit třeba se svými blízkými nebo přáteli a tak. Jo, že je to pro mě takový jakoby trénink, dejme tomu, do těch opravdu blízkých vztahů. Rozumím. Jakože máš obavu mluvit, odpovídat na tyhle ty přímý opravdový otázky, to je jakoby tvoje potíž. Jo? Moje potíž je totiž s mnoha mýma blízkýma lidma v rodině vůbec takovouhle konverzaci začít. Že dost často jsem jak slon v porcelánu, bych řekl, že prostě vypálím nějakou otázku, ta ty lidi poděsí a utečou, jo? Nebo prostě jdou do nějakého, jako mají pocit, že útočím, tak prostě protiútočej. A tam by mě pomohlo, jestli bys měl nějaký, zjistil jsem dost často, že to je výkop, víš, jako otázka, nebo co vlastně jako děláš na úvod, co je ta předehra, a teď nemyslím na tom kurzu nebo na nějakým srazu cizích lidí, ale v rodině prostě, co se ti osvědčilo? No právě jak říkáš, není to až o těch otázkách podle mě, ale je to spíš o tom, a můžu zase mluvit jenom z naší zkušenosti, je to prostě o tom nějak sdílet ty věci, které se dějí v mém životě a které jsou jako opravdu pro mě důležitý. Jo? Že já jsem, jak jsem říkal, já jsem byl hodně uzavřený a pořád do jisté míry v těch blízkých stazích jsem, ale vlastně pomáhá mi ty lidi otevírat tím, že já o tom mluvím, jo? Že já prostě si říkám, ale prostě nevím, v práci to není takový, nepřipadám se tam užitečný a tak dále, otevírat tady ty témata, které třeba jsem předtím neotevíral, jo? Že o smyslu života, nebo ne, smysl života zní tak jako moc nadneseně, ale počkej, já bych rozuměl, tak typická situace, že
přijdeš domů a teďka, hele, jak ses měl v práci a bude dneska pršet a co covid a co babiš a takový ty blá, blá, blá. Tak jak se do toho teda pustíš? Co řekneš třeba? Zkus si vzpomenout na pár příkladů. No úplně jak to změníš? Víš, že to plácání, v tom jsme všichni. Jak se z toho dostat prostě do té hloubky? No, pro mě úplně jako jednoznačná otázka je třeba, jak ses měl, jo? A jenom takováhle jako základní otázka, na kterou všichni jako odpovídáme, ne všichni, ale většina z nás odpovídá dobře, a já jsem měl pořád, povím na to dobře, tak jo, já teď tam mám tu možnost říct, jako mám se dobře a nepřemýšlet nad tím a neříkat tomu člověku, jak se ve skutečnosti mám, anebo se nad tím fakt zamyslet a říct, hele, teď mě trápí tohle, a mám zase naopak radost tady z toho, četl jsem nějakou zajímavou myšlenku, věnoval jsem se, já nevím, nějaký meditaci, teď jsem potkal takovýhleho člověka a ten mě zaujal. Uh-huh, takhle vlastně jak pustit víc toho člověka do svého světa, rozumím, do svého vnitřního světa, jako sdílet, začít s tím spíš sdílením, než nějakou otázkou. Jo. To mě a to si funguje. Si všim, že když dáš, tak jsou lidi, kteří taky dají. Ano. Jo, to ano, jo, to je pravda. Ano. No a já jsem se taky naučil, když se někdo zeptá, jak se máš, že jako mám pocit, že se fakt zajímá, tak já začnu jako odpovídat. A když mi někdo řekne dobře, tak já se dost často ptám, a jak dobře teda, a pak už se snažím konkrétní otázky, a co teda, hlavně třeba s holkama, když přijdu ze školy, tak tam je to často, a dobře. A pak když položíš nějaký další otázky, tak najednou prostě žasneš, co všechno zažili. Ano. Rozumím. Takže ty na to jdeš tak, že začneš sdílet. No, mně se třeba osvědčilo, to spíš jakože s kamarádama, takhle když se sejdem, tak taky jsou různý skupiny, kde myslím, že to je dost o strachu, ne? Jakože že plácáme, protože se bojíme, že jo? Já si myslím, že jo. Aby jsme se nestrapnili, aby jsme nepláci nějakou blbost. A tak dost mi zafungovalo třeba se zeptat, ale co kdo řešíte? A třeba začít tím, ale já teďka prostě, já mám tohleto trápení a ale mám to vlastně s kým pořádně jako probrat, tak co si o tom myslíte? A tohle mi zafungovalo několikrát, že najednou jsme byli v hloubce a pak jsme všichni odcházeli oživení. Ano. Což, jaký pozoruješ přínosy v smyslu plných rozhovorů oproti plácání slámy? A možná je nějaký přínos, ještě když bychom nejdřív vzali plácání slámy, tak má tenhle ten anglický kamarád, říká small talk, že jo? Je to k něčemu? Já si myslím, že definitivně. A k čemu? No já hlavně si myslím, že je to taková, jako že nejde se pořád jenom bavit o nějakých super důležitých hodnotách a smyslu života, ale že k tomu životu patří nějaká jako legrace, nějaké uvolnění a tak dále. A pro mě je zase důležitá, v životě celkově je pro mě jako důležitý téma, nějaký balanc, nějaká rovnováha, a myslím si, že to platí i tady. Jo, že prostě já... Spousta lidí si myslí, že já nevím, nechci mluvit vůbec o počasí a o tom, že nikdy neřeknu nikomu, že se mám dobře. Řeknu, jako na otázku, jak se máš, tak řeknu dobře. Jo? Není to o tom, že bych hned začal sypat nějaký moudra, jak se mám a terapii. Ale myslím si, že to k tomu taky patří, že člověk pořád, a musíš asi rozlišovat i nějaký vztahy, kam toho člověka můžeš pustit a ne. Byl to Eric Berne, který napsal hry, které lidi hrají, myslím. Ten popsal x způsobů mlácení prázdní slámy. A jestli správně vzpomínáme, jestli tak jako tak, když o tom přemýšlím, tak si myslím, že nás to tak vlastně, je to taková, proč hrajeme hry, je to taková vlastně jako takový ujištění se, jo, možná svým způsobem posílení toho vztahu, i když vlastně do žádné hloubky nejdem. Takže má to svůj význam. A vedle toho ty hlubší, řekněme, smysluplný, tak ty jsou k čemu? Tam je to o nějakém navázání toho bližšího kontaktu pro mě. Zbližujeme se, přesně. Tak, že prostě máš najednou pocit, že toho člověka znáš, že to není jenom o nějakém odrážení slov od nějakých zdí, kterými jsme si před sebe vystavili, aby jsme jako působili jako vyrovnaný lidi, kde se v životě jsme jako stejní všichni, máme stejné názory, nic se jako nemáme, neřešíme žádný problémy, jsme spokojení tak, jak to je, a vlastně nepouštíme se do takové té opravdovosti, která je za těmi lidmi. A tam právě nedochází ale takovému tomu, že máš pocit, že to spotkání opravdový, že doopravdy znáš toho člověka. Možná se ti někdy taky stalo, že si prostě znal někoho, o kterém si myslel a vždycky říkal,
že jako má všechno víceméně, má kvalitní vztahy, dobrou práci a najednou tomu člověku jakoby z ničeho nic v úvozovkách přeskočí a já nevím, skončí s prací a jde pás někde krávy, rozvede se a jde pás krávy, jo. A vlastně je to o tom, že ten člověk to třeba strašně dlouho v sobě řešil, ale nikomu to neříkal a najednou to prostě jako přeteklo a najednou máš pocit, že toho člověka vůbec neznal. No jasně, on... opravdovost zazdí se mi líbí. To znamená, že si stavíme nějakou zeď. Ono psychologicky my se každý z nás skládáme z persony, což je takový ten doktor Jekyll, ten zidealizovaný obraz, který si snažíme vytvářet a pak máme všichni mistra Hyda, stín, takový ty potlačovaný vlastnosti, který nechcem ani my vlastně jako o sobě vědět. A je pravda, že těmhle těma rozhovorama, jak u sebe, jak ty si říkal, že si jede kolo a ty si o tom přemýšlíš, tak si sám člověk může na spoustu věcí přijít, plus je to jako obrovský zblížení, no, že jako skutečný rozhovor lidi opravdu zbližuje. Jo. A ono hlavně tam vlastně, já tam často nacházím za první inspiraci od těch lidí, protože já mám takovou teorii, že prostě bohatý člověk nemusí říkat, že je bohatý. To znamená, že ty lidi, kteří opravdu něco jako dělají a jsou v něčem opravdu jakože dobří nebo něco dokázali, tak dost často nemají tu tendenci to říkat na první dobrou. Oni nemají tu potřebu vlastně o sobě vytrubovat něco. A dozvíš se to jenom tak, když se jich na to zeptáš. A takže tam je spousta inspirace. Potom v tom vidím obrovský přínos v tom, že najednou vidíš, že nejseš jediný člověk, který má problémy. Potom slyšíš nějaký příběhy lidí a zjistíš, že každý si na těch svých zádech nese nějaký kříž a že kolikrát ty kříže jsou mnohem těžší než je třeba tvůj, jo? A ty jsi do toho, kde by viděl, že prostě to je strašně těžký a jak se z toho dostanu, pak najednou vidíš, že někdo nese ten kříž, který je mnohem těžší a vypořádává se s tím, takže je tam zase nějaká ta inspirace v tom, jak ten člověk zvládá tu situaci, anebo že opravdu to, že v tom nejsem sám, že nejsem jediný, kdo řeší nějaký problémy. A skvělý. A dost často vlastně mně přijde, že i... Nebo oni na to jsou i nějaký výzkumy, já myslím si, ale že vlastně po těch opravdových konverzacích tak se cítíme jako nabití. No to nepotřebuješ výzkumy? Cítíme se šťastnější. Přesně no, tak, přesně si, tak. Prostě si skvěle pokecáš, že nemůžeš usnout, jo. Prostě to je jako kafe, to vidíš. Ale i vlastně, když se třeba bavíš o nějakých věcech, které nejsou tak šťastné, jo? Třeba jsou to nějaký trable, ale je tam to opravdu spojení s tím druhým člověkem, jo, a ty máš najednou pocit, že hele, ty, já jsem toho člověka poznal, a je tam takový to, že ten mozek tě odměňuje za to zblížení s tím člověkem. Jo. Spojí, a to jsi řekl správně, spojíš se na úplně jiný úrovni. Tam vidíš, jak fungují ty zrcadlové neurony, že? Mm-hmm. Takový ten mechanismus, který teď já nejsem schopný nás vnímat, ale zajímalo by mě, když my se navážeme vlastně, tak pak vlastně podvědomě kopírujeme jiného, že jo? Když si zvedneš ruku, tak moje ruka se taky zvedne. A vlastně vidíš, jak prostě jsme vlastně úplně jako propojení. To je jako nádherný. A přijde mi to o to nádhernější, o co víc my žijeme dneska v éře Facebooku, kde vlastně a Instagramu obzvlášť, že jo? Kde máš takovej ten, když se to jako prohlížíš, tak všechno je takový přes ty filtry namolený, krásný, tam vlastně je všechno nádherný, no, prakticky všechno. Ale ten skutečný život je vlastně úplně jiný, je to všechno jenom doktor Jekyll. Ježišmarja, to by asi úplně v prdeli, to není možný, všichni se tak mají, všichni jsou u moře a tak se sedím doma. A Facebook. A pak, což s tím souvisí, je ta naše rozdělená společnost, že vlastně jak my pro informace dneska chodíme do Google, Google nám každému ukazuje vlastně úplně jiné informace podle toho, kde jsme, o co se zajímáme, Facebook mezi náma staví zdi, takže my vlastně pokud máme jiný zájmy, tak se vůbec nepotkáme. Že jo? A důsledky vidíš všude kolem nás, že Trump, Bolsonaro, Babiš, že jo? Demokracie křadne, takže o to víc si myslím, že smysluplný rozhovory jsou důležitý. A teďka otázka pro mě by byla zase nejlepší asi, když svoláš skupinku spřízněných duší, který si chtějí pokecat. To je asi nejjednodušší. Level 2 je prostě kamarádi, řekněme. Nevím, kde je rodina, ale to je dost těžký. To je level 3. A pak jako level XY. To je prostě
pokud tebe zajímá klimatická změna, tak si jít prostě popovídat s fanouškama Tomi Okamory třeba. Jako opravdu popovídat, myslíš, aby jsme jeden druhýho pochopili. Ne se přesvědčili o pravdě, jak to, že ty mě budeš přesvědčovat o tvý a já tebe o mý. Tak to si myslím, že je něco, co by nám píchlo, kdyby jsme tohle uměli, kdyby jsme to pojeli. Víš, kdyby to nedělal jenom nějaký jako jeden člověk jako ty, ale kdyby jsme to pojeli jako prostě, já nevím, program, tak jako máme vzdělávací systém, že jo, tak prostě tohle, kdyby bylo ve společnosti, existuje mediační služba třeba, že jo, prostě máš problémy, můžeš jít ne za právníkama, ale za mediátorama, tak stejně tak by existovalo něco, co by pomohlo lidem vylízt ze zákopů, aby si opravdu porozuměli. Ale tam já vidím problém. Ještě jeden úhel takový mě jakoby napad, že vlastně existují čtyři druhy komunikace. Že já teďka mluvím, ty nasloucháš, já můžu psát a ty bys mohl číst. Mluvení, naslouchání, čtení a psaní. A teď, když se nad tím zamyslíš, tak ti dojde, že z těch čtyřech druhů komunikace v našem vzdělávacím systému, což byl ten náš výcvikový tábor, kde jsme si odseděli 9, 15, možná 20 let někdo, tak vlastně aspoň když jsi mladší, tak mi řekni, ale naslouchání ve smyslu porozumění, zajímání se o druhý, to vůbec neexistovalo. My jsme drželi poslouchání, jakože bejt ticho a kejvat, ale naslouchání já jsem se učil těžce až na workshopech v korporacích. Ty jsi to měl ve škole? Jako ne, vůbec. No, stejně tak vlastně jsme se neučili konverzaci, vyjádřit myšlenku, ani prezentaci, mluvení jsme se taky neučili. Pořádně. Přesně. Takže vlastně dovednosti pro smysluplný rozhovor my nemáme. Že? A pokud jo, tak vlastně pokus omyl. Že? Učíme se to prostě nápodobou nějak. Přesně, prostě někdo je proto nadanější, někdo je nadaný míň. A přitom je něco důležitějšího, víš, jako vedle sebe poznání. Víš, je to zase propojení, že rozhovor ti v tom může strašně moc pomoct. No naprosto souhlasím, no. Naprosto souhlasím. Že mi často to tak někdy řekl, myslím, že Kovy, Stefan. Tak ten řekl, že nenasloucháme, abychom odpověděli, ale takhle, on řekl, my často nasloucháme, abychom odpověděli, ne abychom porozuměli. Že vlastně už já poslouchám, to ten druhý člověk říká a už mi jako jedou v hlavě, co odpovím a vlastně nevěnuju mu tolik pozornosti. Jo. Což je při tomhle rozhovoru můj level teďka. Já ti teď nenaslouchám upřímně, abych tě jako opravdu porozuměl. Spíš mě to jako nadchává a napadne mě různý věci, které vlastně taky chci přihodit. A i takhle jako pojímám ten rozhovor, že to je jako gaučový povídání, že to není jako, že... No ale počkej, zajímaly by mě nějaký ty... Protože, že jo, ty se tomu nějakou dobu věnuješ, pro mě je to obrovský téma, protože já jsem, a ještě taky by mě zajímalo vlastně, ty jsi mluvil o strachu, zajímalo by mě, co je zatím, jak ses vlastně k tomu dostal, jo? Protože pro mě tohle téma je obrovský, protože já jsem z rodiny s dlouhou tradicí neporozumění. Různý roztržky sourozenců, hádky o majetek a s tímhletím už se bavit nebudu prostě do smrti. A to jsou ti tak bolavý věci, jestli jsi něco takového zažil, že prostě tomu chceš přijít na kloub. Čím to jako je, že vlastně ti jako dojde, že je nějaká realita, kterou já nějak vnímám přes svý vlastně velmi tlustý brejle daný výchovou, tím, kde jsem cestoval, co jsem čet, koho jsem potkal. Tu realitu já nějak si zpracuju a pak ji nějak dávám do slov a to prostě nějak vysílám a teď mám tam nějakýho partnera, který vlastně má taky svý brejle, taky ty slova, Bůh ví, jestli je slyší ty slova, že jo. A taky je nějak zpracovává, nějak jim rozumí a to, že si vlastně porozumíme, je jako zázrak, že jo, jako nedorozumění je norma. To je normální, jestli nerozumět, to je prostě přirození. A vlastně, jak jsem to měl, vlastně jsem se do toho narodil, že jo, že prostě tamhle s tetou rozhádaný a tam prostě se strejdou, tak vlastně jako k tomu tíhnu a leta o tom přemýšlím a říkám si, co jako s tím, když vlastně jako pak pochopíš tuhle tu podstatu, jak jsem si ji tady snažil teďka popsat, tak jako vlastně to chápeš, ale já jsem s tím vlastně nedokázal v naší rodině nic udělat, víš, jako, že jsem měl pár pokusů, ale ty lidi jsou dál rozhádaný
a už se prostě neuvidějí, protože si ublížili. Hmm. A přitom to jsou jenom ty slova, které oni nějak prostě vypustili na základě toho, co kdo z nich pochopil, na základě toho, co kdo si prožil. Takže jedno velký nedorozumění. Co je to tvoje? Jak ty vlastně se k tomu jako propracoval? Přes ten, kde se vzal ten strach a co tam ty máš? Tušíš? Tuším. No, víceméně jsem o tom taky přemýšlel a vlastně, jak jsem říkal na začátku, je to něco, že mi tady ty rozhovory chyběly. My to máme asi trošku jinak. My prostě se v zásadě máme v rodině rádi a jako podporujeme se, respektujeme se, mluvíme spolu všichni. A mluvíš teďka o širší rodině? Táta? Máma, táta, babičky, dědové, bratránci, všichni super. Takhle jako tety. Nenapadá mě, že bychom tam měli nějaký rozpor, že bychom spolu nebyli schopni mluvit. Skvělý. Takže to jako tady z toho pohledu to funguje, akorát my jsme nikdy nebyli zvyklí se bavit o těch věcech právě do hloubky. My jsme se trošku vždycky nepouštěli právě do těch, že nepřekročili jsme tu řeku, aby jsme se podívali do těch svých vnitřních světů a do toho třeba z čeho máš strach, nebo co ti naopak dělá nějakou velkou radost. A vždycky jsme se drželi v takových těch bezpečných vodách toho small talku v uvozovkách, co nejde za ten status quo, jo. A jak tě teda napadlo, že tam může být hloubka, když jsi z takovýhle rodiny, kde vlastně se povídalo o těch bezpečných věcech? No já si myslím, že skoro každý to někdy napadne, že prostě bych chtěl třeba víc poznat toho druhého člověka nebo tak. Mě to zesílilo tohle z toho, mě totiž ve 20 umřel táta a tak jako zesílilo to, že já jsem si uvědomil, že jsem o něm jako spoustu věcí nevěděl. Jasně. Jo? A potom já mám takovou vlastnost, ještě za kterou jsem strašně rád, tak je, že já když něco jako mi přijde, že neumím a nějakým způsobem mi to chybí v tom životě, tak já nemám to, že bych to zahodil a prostě tomu se nebudu věnovat, ale já prostě mám takový nějaký jako pnutí v sobě, že OK, tak pojď si něco udělat a pojď jako se to nějak naučit, nebo něco takového, nějak rozvinout to, jo? Že prostě je to pár věcí v životě, který jsem se takhle jako naučil, když jsem tomu podle mě vůbec neměl nějaký nadání, nebo nějaký talent, nebo něco takového, ale prostě takový to vnitřní jako vytrvalost a to přijít tomu na kloup, jak to je a jak to změnit, tak to mě tak nějak jako pohánilo a stávalo se to někdy trošku až jako posedlostí, že najednou tomu věnuješ to to úsilí a tu vytrvalost a dáváš do toho, aby se to jako nějakým způsobem změnilo. Takže tohle to bylo zatím, jo? Že prostě nějaká jako touha dokázat si s těma lidma navázat nějaký blížší vztah, dokázat i to souvisí s autenticitou, prostě dokázat říct nahlas to, co já ve skutečnosti v hlavě mám. Jo? Nestydět se za to, že prostě, já nevím, když jsem byl malý, začínal jsem s karate, nebo malý, byl mi 15, 16 roku, a tak já jsem byl takový jako pohublej, že jo, takový jakože trasořítka a styděl jsem se za to vlastně někomu říct ze svých třeba spolužáků, že začínám dělat karate, aby se mi neposmívali. Jo, a to taky, nebo že já nevím, když člověk medituje, tak před pár lety to bylo ještě takový, že to bylo strašně ezoterický a všichni o tom mluvili, jakože to je prostě, ty seš úplně nějaký divný hippík a tak. A vlastně neviděli zatím ty přínosy, tak vlastně říct to těm lidem a být s ním v pohodě, že hele, já prostě dělám tohle a takhle vidím svět a vem to nebo to neber, ale prostě já chci být takovej. Jo, takže i vyjádřit vlastně sebe, ty své myšlenky říct nahlas, tak to mě k tomu taky nějakým způsobem vedlo, abych se o tom učil mluvit. Rozumím, hezký. Hele, pro lidi teda, pro který tohle téma je nový, tak když bychom měli shrnout přínosy takového toho skutečného rozhovoru, a ještě bych teda pak zkusil ty otázky, tak jaký jsou teda ty přínosy? Teď si použil slovo autenticita. Mně ti na tom dochází, že mě ty rozhovory pomáhají vlastně se sebepoznáním, se sebeuvědoměním. Mluvil jsi o inspiraci, zbližuje to jednoznačně. Inspirace znamená nadechnutí se vlastně, takže člověku to dodá energii. Já jsem si všiml několikrát, že fakt potom nemůžu usnout, když si skvěle popovídám. A nemusí to, a skvěle popovídám, přesně jak jsi říkal, nenutně znamená, že to je o veselých věcech, je to prostě o hlubokých, skutečných věcech,
jak jsi mluvil o té zdi, že tam není najednou zeď, že je to opravdový, že to nejsou ty keci. Naopak právě, jako já dost často, když se mi nedaří dostat do té hloubky, tak já buď se někdy jako vytratím z té skupiny, a nebo to prostě zkouším, protože mi v tom není dobře. Mně v tom prostě není dobře, protože vím, že to má svůj význam, ale mám jako možná nižší práh tolerance, než prostě většinový člověk. Znám to, mi to jako nevyhovuje. Ještě je tam nějaký přínos, co tě napadá? I když to možná... My jsme... A pak ta rozdělená společnost, že ono to prostě... prostě... A Facebook, že jo, pomáhá to vlastně pochopit líp tu realitu. To, že prostě každý máme svůj tíhu, každý máme svý trápení. Co je jaký vlastně zajímavý, když se sejde vlastně parta usměvavých lidí a ty si říkáš, ty, to je sraz úspěšných prostě mladých mužů nebo žen a teď tam jeden jako vypustí nějaký svý trápení a vlastně to začne padat ze všech, ty říkáš, ty, tak to je jako opravdu dost jiný, než jak se věci jako jevějí, no. Že vlastně líp chápeš tu realitu, no. A myslím si, že čím líp chápem realitu, tím líp jsme schopni se i jako orientovat v tom světě. Líp se nám žije. A to je vlastně nějaký ten, jak to říct, jak jsme mluvili o tom Instagramu, tak tady to je vlastně druhá věc, že jo, že najdou, že přijdeš do skupiny lidí, přesně jak to říkal, jsou jako usměvaví, vypadají jako šťastně a vypadají jak z toho Instagramu. A najednou se s nima začneš bavit a najdete nějaký téma, že prostě někdo má nějaký trápení a pak se to rozjede jak lavina a najednou prostě holka, která vypadá jak z plagátu, tak ti řekne, hele, já si nevěřím, jo, prostě já si nelíbím sama sobě. Jo. Pak kluk, který má, já nevím, prostě milion na kontech, tak ti řekne, já vypadám úspěšnou firmu třeba, tak ti řekne, ty jo, já prostě bojuju se vztahama, nejsem šťastný, jako nemůžu najít nikoho, kdo mi jako s nějakou zpřízněnou duší. Najednou zjistí, že vlastně všichni tady ti jako z našeho pohledu jako strašně úspěšní lidi, kteří já si myslím, že mají ten život úplně strašně jako srovnaný, tak taky něco je trápí a to mě potom pomáhá si říct, no tak jako trápení normální. Že mně přijde, že v dnešní době, a nevím, možná to bylo už dřív, ale že prostě se tak nějak jako snažíme odstřihnout těch negativních emocí, jako nějaký smutek, jako nějaký trápení. Nesmíš být smutný. Přesně tak, jo. A že to je vlastně strašná škoda. To je prohra. A že ten normální pocit, jako si tím projít a vědět, že mám i období, kdy prostě je taková ta temná noc duše, že jo, kdy se cítím, že všechno stojí za prd, tak ale jako, no tak se tím projdu, tak ale jako přiznám si to, že to mám a vlastně začnu zkoumat, čím to je, co z toho vlastně, kde jsou ty příčiny a jedině tak to potom můžu nějakým způsobem napravit a odrazit se od toho a vědět, že to bude lepší, že to je normální. Vlastně, mně ti vlastně dochází teď, jak potom mluvíš, že je to vlastně takový lék na tu dnešní osamělost i takový tu depresi, kterou my máme z té vlastně naší neschopnosti dostat tomu ideálu. Ano. Že jo, problém, jak já to často vidím, že jsme, dočetl jsem se, terčem 4 až 10 000 reklamních sdělení denně, kde vlastně valná většina nám ukazuje nějaký ideál toho šťastného člověka, který je šťastný, protože konzumuje ano. Vlastně jako je nám prodáván jako řešení čehokoliv. A víš, jak je to ve skutečnosti? Ve skutečnosti se prostě chlastá, lidi jsou na neurolu, každý druhý má psychologa, sedíme na Facebooku, jsme ztraceni někde v online sítích, protože jsme vlastně jako v pytli z toho. A tohle vlastně může být skvělá jako alternativa vlastně flašky, nebo neurolu, nebo něčeho, protože jako ty najednou opravdu jako by pochopí, že jsme všichni do určitý míry v pytli, že jo, někdy. Jednou jsme nahoře, jednou jsme dole, že ten život skutečný funguje jinak než ten reklamní. Což velmi snadno se tím může stát podvědomě, že máš pocit, že ten život by měl vypadat jako v těch hollywoodských filmech a na reklamě. Ano. Nebo v reklamě. Ano. Přesně tak. Dokázal bys sáhnout pro ty kartičky, že bychom si tím zalistovali? Určitě. Víš, šáhneš pro to? Máme hned. Tak to vem. A tím bych ještě možná jako skončil, že bychom koukli, co tam je. Já ani nevím, jak ten svazeček je objemný. 60 kartiček. 60. A to se někde, Vítku, prodává? Dá se to koupit, no, na e-shopu.
Tak to mi pak dáš link a to nám jdeš tak pod to video. Super, super, jo, jako určitě, budu rád. Můžeš tam... To znamená, hele, když se sejde s nějakou tou skupinou, tak se prostě položí ty kartičky a někdo si něco vytáhne. Jo, jo, jo. A kde nacházíš klid? Otázka třeba. Přesně tak, a ten člověk vlastně o tom začne mluvit a... Jaké bude tvoje další velké dobrodružství? Ty mě tyhle ty otázky tak chybí v životě. To je sranda. Úplně jakoby... Kdo, co ti chybí? To je bomba. Jak jsi to dával dohromady? Různě. Jak se stalo, že zrovna tyhle ty otázky se ocitly na těch kartičkách? Já jsem jim měl původně úplně víc a vlastně dával jsem to dohromady, že jsem prostě našel něco na internetu, nějaký jakože otázky, jak zahájit konverzaci. Hodně mě inspiroval jeden projekt z Ameriky, se kterou vlastně Kalina Silverman, se kterou jsem si psal, která něco podobného dělá vlastně v Americe, takže i jsem čerpal jako z nějakých otázek. Víceméně všechno jsem někdy našel. Ne, jakože samozřejmě, někdy jsem myslel, že jsem nějakou otázku vymyslel, ale všechno bylo vymyšleno, že jo, potom. Takže prostě různě jsem sbíral inspiraci z nějakých knížek, z internetu, z nějakých projektů třeba v Americe. A potom jsem dal dohromady ty, které se mě líbily a nějak jsem to jako vyselektoval. To je hezký. A piloval jsi to nějakou dobu nebo ne? Nebo jsi to tam prostě dal, protože... Jo. Já zatím, co jsem se podíval, tak mě přijde každá dokonalá. Jak semknutá je tvá rodina. Hmm. Já jsem ti říkal, jak jsme byli s Peťkou, s manželkou na workshopu u Johna Gottmana, tam jsme dostali podobný balíček a občas tam byly otázky, že jsme jako, nějak nás to moc jako nebavilo tady. A pak ještě vlastně, kromě těchto těch otázek, já jak některý lidi si pletou pravou levou, já si pletu uzavřený, otevřený. Já nevím, jo. Jak se těmhle říká? Otevřený? Tady jsou otevřené. Jsou to otázky, které začínají tázacíma zájmenama, že? Tak. A neměl bys být schopný na ně odpovědět ano, ne. Tak, přesně, no. A, takže kromě těch otázek, tak my jsme tam měli ještě jeden blok na tom workshopu, kde jsme měli zase kartičky, co dělat při sexu. To bylo taky zajímavé. To ještě z vaši si. A byly tam tři levely podle, že jo, level jedna bylo držet se za ruku, ale levelci už byli jako divočárny. Takže my to tam taky někde jako máme schovaný. Co pro tebe znamená život? No to je nádherný. Oni ty otázky jsou pro některý lidi dost obecný, ale to je právě i pro mě ten účel, že vlastně si v tom najdeš to, co ty v tom vidíš, v té otázce, že to nemusí být nějak jako přesně položená otázka, ale vlastně ti nějak rozjede tu představivost, co ty si pod tím představíš. Procházíš teď nějakými osobními problémy? No hele, pro mě, pojďme už nějak jako to sunout k tečce. Pro mě, já vlastně mám pocit, že se věnuju stejnému tématu jako ty, která je úplně jiná. A pro mě nejtěžší fakt je začít. Dovedu si představit, že bych svolal svou facebookovou skupinu, ale já to chci dělat s kamarádama a ideálně ve své rodině, a tam se mi to jako vůbec nedaří, s kamarádama, jo. A nejlíp mi zatím fungovala ta 13. komnata, že, prostě, pokud se mi to nepodařilo nějakým, jak jsem říkal, co řešíte třeba, tak ta 13. komnata byla, hele, je to skvělá hra, pojďme to zkusit, dvě, tři kola a už se prostě povídalo, už jsme byli jako v hloubce. Tak to je pro mě takový vlastně jako největší otazník. Tak... No, jestli k tomu můžu ještě takovou myšlenku, která mi teď přišla, že já jsem slyšel a mám to i vlastně ze své zkušenosti, že někdy vlastně je super, že ty rozhovory můžou vzniknout při nějakých situacích, které vůbec tomu nemají víc. Jo? To znamená, že půjdu, já nevím, s tátou opravovat auto, nebo malovat, anebo půjdu na procházku s rodičem a s mámou. A vlastně jakoby, není tam účel si popovídat, ale vlastně při té činnosti nějaký dost často vzniknou. To je skvělý, že to říkáš. Nějaký hlubší věci. Asi sám dobře víš, jak třeba u ohně, my teď hodně jezdíme do přírody a bereme tam třeba jako lidi, kteří se neznají taky a víceméně jako uděláme oheň a okolo toho ohně tak nějak přirozeně prostě vznikne to prostředí pro to, aby tam probíhaly takovýhle rozhovory, že ty lidi trošku vypadnou z toho stereotypu a začnou prostě se otevírat. Tohle je takový těžký vlastně pro lidi, jako jsem já, který by měli ty věci rádi naplánovaný. Všim jsem si toho u mých dětí, u starší dcery, u Valči, že tam mně se to taky jako dost často nedaří, ale párkrát se stalo, že jsme šli a najednou děkuju. Že vlastně já mám takovou jako metaforu, že teče voda, tak vyhodíš kaják a prostě se necháš níst. Jo. Jen by bylo skvělý u mě to nějak jako, i když
jo, může to být jako v oheň je vlastně způsob, jak to, jak tomu trošku jako pomoct, jo. Ale pravda, no, jako netlačit to a ono to jako přijde, být připravený. Rozumím. Tak ono pro ten rozhovor zase musí být taky dva, že jo? Ten druhý člověk to musí být taky otevřený a musí být jako ochotný tě tam pustit do toho svého příběhu. Právě, takže, jo, takže právě. Tam určitě to, nejde to asi úplně naplánovat, že pojďme si teď sednout a teď mít jako smysluplný rozhovory, že dost často to vychází úplně, že to člověk nikdy nečeká. Ale my máme tamhle pravidla rodinný, to tady máme mnoho let, tohle je nějaká verze XY, vždycky se někdo z nás naštve, že to nedodržuje, že to, pak to tam napíšeme znova. A máme tam pravidlo číslo 3, to je, říkáme, co potřebuje. A to těmi člověče přijde kouzelnější a kouzelnější, jak stárnou, protože nás to vede k tomu, aby jsme nepoukazovali na druhý, jak jsou blbí a co zase udělali, ale aby jsme si řekli, co potřebujeme. A mně ti přijde, že tady u toho tohle je ono, já to prostě potřebuju. Já prostě potřebuju si prostě popovídat, zajímá mě XYZ. A možná to je způsob, jak to udělat i ve vztazích, kdy já mám strach. Já mám, asi to jako dobře mi pojmenoval, že já mám určitý vztahy, ty nejbližší zpravidla, kdy mám strach, že ten druhej se naštve, jo, že prostě mě zase jako vynadá, že zase, co to zase řeší. Tak možná to zkusím víc tímhle tím, že si o to jako řeknu a pak budu vyčkávat, až prostě bude vojeň. A pak dost často taky jsem v situaci, kdy vlastně bych potřeboval nějaké takové kartičky vytáhnout, že mě ani vlastně ty otázky jako nenapadají, jenom cítím, že chci tu hloubku. Jo. A já vlastně ani nevím v tu chvíli, co se jako chci zeptat, jenom jako vím, že se chci napojit. Takže... Jenom jsem chtěl říct, že právě ty kartičky jsou super v tom, že ten člověk si vlastně tu otázku a že nepřijde, že to nejsem já, kdo přijde a jak blízká je tvoje rodina. Jo? A že to vlastně neberou ty lidi tak jako útočně nějakým způsobem, ale že vlastně oni mají balíček kartiček a je to vlastně náhoda, kterou oni si vytáhnou. A že to není, že já bych jim pokládal tu otázku, ale prostě ta otázka mi si vytáhnou a je vložena a je to vlastně rámci trošku jako náhody, že to není o tom, že by se možná ty lidi netlačejí tolik, jako necítí tolik tlačení. No a druhý způsob je, což jsme praktikovali párkrát s Peťkou, s mojí manželkou, po tom gotmanovským workshopu, že my jsme si ty kartičky vzali a šli jsme někde do nějaký kavárny nebo do restaurace, říkali jsme tomu povídací den, že jsme jako věděli, že musíme jednou za čas vypadnout z našich kolejí a vlastně si pořádně popovídat, neplánovat furt, kdo bude s dětma a tohleto. A vlastně jsme si vzali kartičky a bylo to vlastně jako taková ta hra, bylo to jasný, že prostě tak otázka tato, co říkáš ty, co říkám já. Tak to mi taky celkem fungovalo. To je super, protože podle mě tady ty rozhovory potřebují prostor a nejenom jako vytvořit si prostor okolo sebe, že prostě zandám, že jo, telefon někam pryč, ale vytvořit se jako i v sobě, prostě mít tam ten prostor na to, vnímat toho druhého člověka, abych mu dal tu svoji pozornost, abych měl ten zájem na něm, aby se o něm něco dozvědět. Takže když, že prostě když člověk jede pořád v kolejích a za půl hodiny mám být tamhle, nefunguje to úplně takhle. No. A mně to právě nefunguje ani v těch kolejích, to znamená, potřebuju na to být někde mimo svůj prostor, neměli by tam být děti, zvířata, neměli by zvonit pošťáci, sousedi, prostě měl by na to být fakt ten prostor. No. Pravda. Rozumím. Hele, pro mě ještě pak otázka, jestli ty nechceš něco ještě důležitýho k tomu říct, ale já bych měl pak poslední otázku. Jak důležitý mi tohle přijde v době Facebooku a rozdělení společnosti a osamělosti a neuronů a alkoholismu, jak ti to prostě můžeme pomoct šířit? Jak ti, že tě vnímám jako člověka na misi svým způsobem, tak co, pokud to někoho oslovuje, co my můžeme udělat pro to, aby smysluplnější rozhovory byly normálnější, aby to bylo častější. No, jedna z věcí, na který já třeba je taková jako moje vize, že to setkání bude třeba v každém nějakém větším městě, kde budou mít ty lidi prostor se prostě potkat, když budou chtít jako nějak nezávazně a popovídat si o tady těch nějakých tématech. Takže já už teď vlastně, když mě někdo osloví, tak já se s ním popovídám, jestli si jako sedneme po nějaké jako hodnotové stránce
a mám spoustu jako lidí, kteří prostě to vedou i v jiných městech, ve svých městech, jo. Hezký, jasně, Plzeň, jo, jo, jo. Ostrava, teď pojedeme a jsem moc rád, když se toho někdo chytne a když vlastně tomu věnuje tu energii, že třeba uspořádá to setkání ve svém městě. A já potom jsem schopný tomu člověku dát nějakou podporu třeba té skupiny na Facebooku, na Instagramu, což jsou vlastně zase věci, kde nám tyhle ty sítě, že jo, pomáhají. A prostě tam nějakým způsobem dostat mezi lidi, aby o tom se dozvěděli. Rozumím. Takže to je jedna věc. Potom samozřejmě jako ty karty jsou pro mě super, že ty lidi můžou mít neustále při sobě a vytáhnout si to ve chvíli, kdy prostě sedí někde s kamarády a mají nějaký prostor. Proto si povídat. Takže kdokoliv z Československa nebo kdokoliv hovoří tímhletím jazykem, tak tě může nakontaktovat, domluvit se a rozjet si nějakou svoji skupinu. A pokud by to někomu bylo blbý, tak si vlastně může rozjet skupinu bez toho, že by tě kontaktoval. A pokud by někomu neseděly tvoje otázky, tak si klidně může vytvořit set nějakých, nemusí to být kartičky, může si to prostě sepsat na kus papíru. Přesně tak. Ale prostě jít do toho, no. Přesně tak. Jo, rozumím. Jo, určitě, no. Určitě. Skvělý. Cítíš potřebu ještě něco k tomu říct? Já jsem nadšený a vděčný. děkuju. Já děkuju za to. Já děkuju, že to někdo dělá, že to někdo vytáhl jako téma. A vlastně tím mě ještě došlo teď, řeším alkoholismus v rodině, tak jsem si byl sednout nedávno na jedné skupině anonymních alkoholiků. A to bylo taky vlastně skvělý. To bylo tak skvělý. A vlastně vy jste taky takový anonymní alkoholici, že? Přesně. Že jak já chápu ten systém, tak tam vlastně kdokoliv v rámci nějakého systému může vlastně tu skupinu svolat a podle nějakých prostě principů se sejdou lidi, kteří vlastně tím, že sdílej, zajímají se jeden od druhého, tak se vlastně jako podporují a pomáhají si nechlastat. Jo, je to víceméně podobný princip, je to prostě podpůrná skupina nějaká, kde... A to je pro mě, možná to bych vlastně dodal, že jeden z důležitých bodů těch setkání je, že tam právě jako nějakým způsobem nehodnotíme ty druhý otázky, ty odpovědi. Prostě, že já neříkám, hele, tohle je můj názor a všechny ostatní názory jsou špatné. Že tam je to hlavně o tom říct svůj názor a vyslechnout si názory ostatních a nehodnotit je. Jo, i bez nějakých jako vyžádaných, nebo takhle nevyžádaných rad, že rozumím. Často v normální společnosti máme právě ty tendence jako hodnotit nějakým způsobem, říkat toho člověku, co má dělat. A to ten člověk se většinou potom sekne, že jo, když najednou zjistí, že za to dostává nějaké hodnocení, nebo že za to dostane nějakou, a měl bys to udělat takhle, jo, a vlastně se to neřekne vůbec. Rady to nemluvíme, no. Takže přesně. Člověk se vlastně většinou sekne a už potom nemá tendenci, tak si řekne, hele, tamhle tomu člověku to nebudu říkat, protože ten mě minule jako sepsul za to, že něco chci udělat a to. No. Super. Takže možná mě napadá k té rozdělení společnosti, že je to vlastně i nějakým způsobem... protože mě se, když jsem sem jel a přemýšlel jsem, o čem si budeme povídat, tak mě vlastně vystanula na mysl jedna taková situace, kdy byly prezidentské volby. A měl jsem jako takový, prostě naše preference, já versus babička a máma, tak byly odlišný. A byly tam, vždycky mě to strašně naštvalo, když jsme se o tom bavili. Ale vlastně jsem si uvědomil, že je strašně důležitý si uvědomit, jak důležitý je pro mě ten vztah a jestli vlastně já chci, aby mě ty rozlišnosti jako zničily ten vztah, dejme tomu. A druhá věc je, co jsem tak nějak začal pozorovat, že my se hodně snažíme a soustředíme se na ty špatné vlastnosti, na to, co ten člověk má jako špatného. Ale když já vezmu moji babičku a mámu, tak oni jsou jako prostě strašně silní ženský, kteří prostě prošli jako fakt jako ranama osudu, který je hrozně těžký a prostě ustáli to a fungují dál a bojujou. A vlastně toho já si na nich strašně vážím. A potom, jestli máme nějaký jako rozdílný názor v politice nebo rozdílný názor na to, jestli já nevím, co jíst třeba, dejme tomu, tak vlastně pro mě asi až není tak důležitý. Tak mně to přijde vlastně jako dostávat se spíš k té podstatě toho vztahu a toho člověka, jo. Že každý jsme vlastně nějakým způsobem odlišný, ale oceňovat spíš ty odlišnosti, než abych chtěl, že oni byli všichni stejní jako já. No ale abych to přesně, jestli to možná to tam slyším, možná ne,
Ale abych mohl ocenit odlišnosti, tak já musím rozumět. A, a já mám pocit, že my jsme jedna z kultur, kde a možná to je obecný lidský rys, že my potřebujeme souhlasit. Bez toho ale, že bychom si porozuměli předtím. My si nejdřív musíme porozumět, aby jsme spolu mohli souhlasit. A to chce nějakou práci, že jo? To chce prostě se zajímat, a, aby člověk zjistil, co je zatím, že prostě někoho volíš, tak co, co zatím jako je? Proč to tak jako je? Protože to je jenom vlastně jako by manifestace nějakých něčeho, co se vedě děje, něčeho, čím jsem si prošel. Tak nějakých strachů třeba, no. No, je to velký, je to prostě skvělý, že to děláš a děkuju ti. Děkuju, tak já děkuji. A děkuju za to, že jsme to mohli trošku probrat. Já děkuji za prostor a i za tvoji práci. A takže palce. Děkuju. Tak ahoj. Ahoj.